Dobrý den. Již za pár dnů vás čeká odlet na Miss World do Puerto Rica. Jak se těšíte? Je to tak, opravdu se to blíží neuvěřitelně rychle, je to necelých 15 dnů, 14 tuším, abych to řekla úplně přesně, těším se moc. Tím, jak vlastně to bylo o rok posunuté, o rok odložené, měla jsem letět už minulý rok, samozřejmě covidová situace všechno zkomplikovala, ale teďka už vím, že nejspíš 100% už to nic nezruší, opravdu odletím. A bude to neuvěřitelná zkušenost, bude tam 130 dívek z celého světa. Já se těším na to, jak velká produkce to bude a jsem sama opravdu zvědavá, jak to celé bude probíhat. A letíte docela s předstihem, protože finále má být až 16. prosince, jestli se nepletu. Co vás tam všechno čeká před tím, než nastane ten velký den? Je to přesně tak, máme odlet 21. listopadu, zároveň i přílet a finále potom až 16. prosince, tudíž nás čeká skoro necelé 4 týdny nabitý program. Miss World je hodně specifická v tom, že má i spoustu malých takových podsoutěží, challenge, je tam například sportovní challenge, je tam speaking challenge, vlastně, kde se bavíme o našem charitativním projektu, je tam top model challenge, takže vlastně každá ta challenge zabere jeden den, také je tam spousta nácviku na finále a ještě je specifická v tom, že je tam hrozně moc rozhovorů a pohovorů, ale já věřím, že nás určitě čeká i nějaký kulturní program a trošku půjdeme poznat právě Puerto Rico. A z těch úkolů je na něco, na co se extra těšíte a na něco naopak se netěšíte? Musím říct, že ze všeho jsem nervózní, ale zdravě. Myslím si, že kdybych nebyla nervózní, tak by možná bylo i něco špatně. Na co se těším opravdu hodně, tak to je právě ta speaking challenge o tom charitativním projektu, protože mám k tomu blízko, takže vím, že žádná otázka pro mě nebude překvapením. Co mě možná trošku zbrzdí, tak ačkoliv jsem opravdu poctivě trénovala jazyk, tak jsem dlouho nemluvila, dlouho jsem nebyla v zahraničí, ještě teďka, jak byla ta covidová situace, ale věřím, že mě to nezradí a že to ještě s holkama na pokoji rozmluvím, než na to vůbec přijde. A ženy a balení, to je extra problém a ještě na takovou akci už balíte. Musím říct, že teďka jsme právě v tom největším rozkvětu všech příprav a dotahujeme všechny věci do konce, čehož je samozřejmě součástí i balení a ladění outfitů, takže ještě chodíme na fittingy. Kolik kufru to nakonec bude, nedokážu říct, ale teďka doděláváme ještě i videa. Mě teďka trošku brzí to, že jsem onemocnila, sedlo mi to na hlasivky a potřebuju nahrát voiceover k videím, ale s takovým hlasem zkrátka nemůžu. Takže čekáme, až se to trošku zlepší a všechno to dotáhneme do puntíčku do konce, že to opravdu za rohem na spodnutí, takže to musíme všechno zvládnout. A s balením vám asi pomáhá sam Dolce a jaké budete mít šaty? Přesně tak, s balením vždycky pomáhá náš kreativní ředitel Sam Dolce i Tatiana Makarenko. Ty stylingy musí být propracované, protože jsme tam opravdu dlouho a na každý den jiný outfit, takže to vůbec není jednoduchá věc a záležitost. A nevím, bez nich bych si nevěděla rady, protože těch outfitů je opravdu velká škála. Jaké budu mít šaty? Jelikož jsem je ještě nikde neukázala, tak vám to asi neprozradím úplně do detailu, ale můžu říct, že budou trošku netradiční na to, jak jsme zvykli na Miss World, protože Miss World je velice konzervativní soutěž. A budou krásně třpitivé a věřím, že se vám budou líbit. A když to tak poslouchám, kolik budete mít kufru? Těžko říct. Tím, že já mám ještě i národní kroj, klasický moravský vlčnovský kroj a jenom ten zabere kufr a půl, protože tam těch komponentů je opravdu velká spousta. A já jsem se nemohla pustit do kroju, jako například měly dívky přede mnou, když měly orlici, ty kroje byly trošku skladnější. Akorát, že právě, jak jsem tak dneska řekla mnohokrát, tam je zvody konzervativní a má ráda právě to tradično. Takže pro nás to byla jasná volba. A trošku nám naručil ten počet kufrů, jestli to budou 4, 5, 6, těžko říct, vůbec nevím, jak to budu tahat. Aktuálně probíhá semifinále Miss Czech Republic 2022, co byste poradila dívkám? Já musím říct, že to s dívkami prožívám úplně stejně, jako když jsem tady stála já před 2 roky. Je to samozřejmě velice příjemné sedět na té druhé straně, ale dívky jsou krásné, jsou velmi šikovné a musím říct, že každým rokem chodí víc připravenější dívky. A co bych jim poradila? Vlastně to, co jim říkám celou dobu, hlavně zůstanou sami sebou, ať nám ukážou to nejlepší, co v nich je, a já vím, že tam toho je spousta, ale zkrátka to musí dostat na povrch, aby jsme to taky mohli ocenit. Tak moc děkujeme za rozhovor, v Puerto Rico si to užijte, pokud možno doveste korunku a budeme se na vás zase opět těšit. Mnohokrát děkuju.
sound right, boys.